Protože se jedná o text přesvědčovací, vhodným nástrojem, který můžeme dále použít, jsou různé způsoby argumentační analýzy. Argumentační analýza je jemnozrnější vykreslení nějakého textu, které se soustředí na jisté vztahy uvnitř textu. Čili ty jednotlivé součásti naší parafráze mohou být v různých relacích, mohou se vzájemně podporovat, jedna může vyplývat z druhé nebo druhá z první, mohou se dovysvětlovat, mohou doplňovat nějaké další informace. Nás teď budou zajímat dva vztahy mezi větami. Ten první vztah je vztah podpory. A sice něco se tvrdí, nějaká teze, v našem konkrétním případě Hamlet by měl přestat truchlit. A nějaká další věta nebo nějaká další výpověď je ve vztahu dodávání důvodů, které by měly zvýšit přijatelnost té první věty. Druhý typ vztahu, který je z hlediska argumentační analýzy zajímavý, je vztah obrácený, kdy první věta udává nějakou informaci, ze které něco vyplývá v druhé větě. Někdy bývá obtížné určit, co podporuje co. V tomto textu víme, že hlavní myšlenka, hlavní teze říká Hamlete, přestaň truchlit a podporuje ji všemi těmi důvody, jako je bezbožnost, nerozumnost a tak dále. Když bychom hovořili v termínech argumentační analýzy, označili bychom červeně podtrženou větu za závěr, za to, co je podporováno, a to zbývající bychom označili za důvody, hovoříme o premisách argumentu. A co bychom teď mohli udělat, je, že bychom jednotlivé premisy nebo jednotlivé důvody právě pomocí operací, jako je nahrazení slovy možná srozumitelnějšími, nebo přeskládání nebo doplnění, bychom argumentační strukturu toho textu mohli zdůraznit. A na konci nám vznikne něco, co se označuje za standardizovanou podobu nebo standardní podobu argumentace. Někdy se tomu také říká PZ struktura, což je zkrátka za premisy závěr struktura. Ta rekonstruovaná podoba nebo standardizovaná podoba argumentu by potom mohla například vypadat tak: zármutek je bezbožný, paličatý, zženštilý, okázale spurný, slabožský, hloupý a neukázněný. To je první premisa. Smrt je běžná a hluboký zármutek není na místě, to je druhá premisa. A třetí premisa: hluboký zármutek je urážkou přírody i mrtvých a je nerozumný. Tudíž Hamlet by měl přestat truchlit. Další věci, které nás potom mohou zajímat při hledání vztahu uvnitř argumentu, je například otázka, zdali některé z těch premis, které jsou zde označeny čísly, nemají ještě nějakou vnitřní strukturu. Nebo zdali některé z těch premis nepředpokládají nějaké další skryté premisy, které bychom do té naší struktury mohli doplnit. Například urážka přírody i mrtvých je to, rozumu se to příčí. Při velmi důsledné rekonstrukci bychom tedy doplňovali chybějící prvky té argumentace, chybějící premisy. Například, jestliže zármutek trvá n hodin nebo x dnů, pak se jedná o urážlivý zármutek. Nebo proč to, co musí být, co běžné, a každého to přece jednou čeká, z pouhého trucu máme brát tak vážně. Zde je skrytým předpokladem, že to, co je běžné, si nezaslouží nějaké zvláštní truchlení nebo nezaslouží si nějaký zvláštní přístup. Je tam skrytý předpoklad, že běžné věci nevyžadují speciální zacházení. I to bychom při rekonstrukční analýze mohli doplnit jako skrytou chybějící premisu. U té první premisy zase jsou schované předpoklady týkající se toho, že co je zženštilé, je odsouzení hodné. To, co je paličaté, je odsouzení hodné, je špatné a tak dále. I tyto prvky, i tyto skryté předpoklady, kterým rozumíme a nejsou tam řečeny z důvodu ekonomičnosti toho vyjádření, tak při argumentační rekonstrukci je tam doplníme, aby bylo úplně zřejmé, jak důvody předložené souvisejí s tím hlavním závěrem. Všechen ten postup, co jsme dělali, slouží k tomu, abychom nyní měli materiál, který dokážeme za prvé posoudit a zhodnotit a za druhé dokážeme lépe sdělit druhým lidem, jak jsme to vlastně pochopili. Co považujeme v té Claudiově výpovědi za to důležité, co považujeme v dané reklamě, v daném politickém prohlášení za to důležité. Takže přesvědčuje Claudius dobrými způsoby nebo špatnými způsoby? Argumentaci jako takovou celou je velmi snadné odmítnout.
My v podstatě můžeme pouze říci, že hluboký zármutek není bezbožný, není paličatý, není zženštilý. Nám stačí jednoduše nesouhlasit s kteroukoliv z těch premis a ta argumentace selže. Ty základy Claudiova přesvědčování jsou základy, které jsou velmi mělké, protože předpokládají, že adresát, příjemce tady tohoto přesvědčovacího postupu se stotožní s těmito hodnoceními, že skutečně považuje truchlení za zženštilé například, nebo za okázale paličaté. Ale chybí nám tam, proč by to mělo být takové. Proč by truchlení mělo být urážkou mrtvých, proč není truchlení naopak spíše uctění mrtvých. Proč to, že smrt je běžná, by mělo znamenat, že truchlení má nějakou menší váhu, nebo by mělo být dočasné, nebo by nemělo být hluboké. Argumentace může mít mnoho vrstev, argumenty se mohou napojovat a mohou se různě dělit. A chybí tomu důvody pro důvody. Kdyby tam například byla premisa, je to bezbožné, protože, a teď kdyby ocitoval nějakou autoritu, dobovou, kohokoliv, je to paličaté, protože, nebo je to nepěkný projev nepevného srdce, protože skutečný bohatýr, který si osvědčil v boji, dělá XYZ, už bychom tam dostali důvody pro důvody a už by to celé stálo na trošku pevnějším základě. Čili osobně považuji tento přesvědčovací text za esteticky velmi krásný, stylisticky nádherný, argumentačně plochý.